Na zdárek, přátelé, zdravíme vás z kanálu Czech Arcade a začíná TOP 16. TOP 16. Začínáme Winnerside, bude hrát Expim proti Betkunovi. Bude to napínavý meč, pravděpodobně uvidíme Leeho proti Pavlovi. Máte se určitě na co těšit, my vás jinak vítáme u streamu z Tekken 8 Masters Praha. Je to první turnaj v této hře u nás, přišlo přes 50 lidí, jestli se nepletu, takže účast obrovská, za to jsme moc vděční. A pomaličku se přesuneme na první hru. Ještě se zeptám, vidím dole ztracený snímky, jede nám stream v pohodě, nebo máme nějaký lagy, musíme když tak boostovat internet, tak ať to pořešíme včas. Každopádně už to můžu přepnout aspoň takhle na screen, asi ať vidíme, co kluci hrajou. A poprosím někoho tady z přístojících, jestli teda se běhne dolů, aby nám nabustili internet tady. Ať nám to když tak zrychle, kdyby to náhodou zlobilo. Jinak ve výběru zatím vidíme Pavla a Leeho, takže asi se nebude konat úplně moc překvapení. Tak, já to asi můžu rovnou teda přepnout už na full screen, ne, počkejte. Tak, ještě. Přepneme to na full screen. Řekněte, že ji pošlu Fistovi do Messengeru, nebo ne do Messengeru, do Discordu. Tak, iPinu posílám. Tak, ještě co nám hraje teďka za kluky? Hraje nám Expim a Betkun. Kurva, to nejde kopíroval z toho. To jsem přesně nechtěl. Tak klidně mluv, nenech se mu rušit. Jo, jasně, jenom tady nechtěl rušit při práci. V pohodě, jsem zvyklý, zvládám. Každopádně moc se těším na tady tyhle winner zápasy, protože Berkit byl, dámy a pánové, naprosto nabušený. Každý, kdo se dostal dneska do TOP 16, tak opravdu umí hrát Tekken, protože to bylo velmi náročný. A já už se moc těším na první hru, už mám zatím co říkat. Každopádně během streamu nám klidně pište, jak na tom, jak funguje audio, jak fungují framey. Pokud to bude v našich silách, určitě zlepšíme, co půjde. Kdyby něco zlobilo, tak prostě dejte vědět. Tak jo, a kluci se můžou asi pustit do hry, ne? Kluci se můžou pustit do hry. Tak směle do toho, pánové. Já se pokusím, mám tady ještě pustit zvuk ze hry dokonce. A je to tady, začíná první hra bracketu TOP 16, Winnerside, Expim proti Betkunovi, Lee proti Paulovi. Hrajeme na malé stáži, tohle je určitě výhoda pro Paula. A jsme ve hře. Tak zatím oba dva hráči hrají opatrně. A moc hezký daknutý, ale nepotrestaný. Moc hezký step. A nevím, co je jimbo. Ale Expim začal velice hezky, první kolo je tam. Kluci začali velmi opatrně a hnedka jsem to zakřikl. Tak Expim hraje na to, že čeká pravy. Moc hezký sidewalk, potrestání za to, to bude bullet. A kameraman zradil. Potrestaný slide, utečený převoz, to mohlo bolet. Dropnuté kombo, to bude mrzet. A je tady counter hit, to je konec druhýho kola. A
Tak jsme zpátky, zatím mozeský counter hit, to je full combo, bohužel ještě nepůjdeme dolů. Demoman, utečený přehoz, moc krásný dák a půjdem dolů. A jsme v nižším patře. A bohužel dropl to combo, nervy fungoval, ale heat smash to vyřešil. A Bad Kun se dá tohle kolo. Bad Kun se drží při životě. Hrají opatrně, moc hezký a jdeme do posledního patra. Tohle už je velká stáž, zdi tady jsou, ale jsou velmi daleko. Kluci si rozhodně nedávají nic zadarmo teda. Ne, vůbec. Jedna malá chybička hnedka přijde jako reakce druhé strany. Neutečený přehlasat a první kolo jde Expimovi. Je to tam? Tak uvidíme, jestli Bad Kun bude chtít změnit stáž nebo postavu, ale mění postavu by byla, bylo by to nerozumný určitě, pokračoval by v tom Pavlovi, aha, vedeme si velmi gimmicky stáž. Tady to může opravdu bolet lího. Tak. A Pep, minus 13, jestli se nepletu, tam jde určitě udělat, ale bohužel Expim uzavírá první kolo a Bad Kun bude muset něco změnit. A bohužel Ducknu, požral koleno, tohle bude bolet. Nedaknul správně. Bloknutý Demoman, ale žádné kombo z toho, tady byl krásný loupery. Utečený přehoz, bohužel to tam nevychází. Moc hezký loupery, tohle bylo na reakci opravdu velmi náročný. A boom, velká damáž. Tohle bude bolet, nezabije to, ale Expima to nechá opravdu na pár životech. A Heat Smash řeší první kolo pro Bad Kuna a druhá hra je zatím 1-1. Moc hezky counter pick up. Krásný kombo, nechtěl nechat vybouchnout skvělou, ale to vůbec nevadí, protože presura na zdi to všechno vyřešila a Expim má poslední hru od toho, aby pokračoval ve Winnerside. Nádherný loupery, Volkery, bohužel dropnutý. Pole je zase v rohu. Zase uzdí, Bad Kun má poslední šanci. Je to tam. Je to tam, Expim vyhrává 2-0, ale Bad Kun mu to určitě nedal zadarmo, myslím si, že to byly moc hezký hry. A já se zatím s vámi loučím, přenechám to tady dalšímu kolegovi a vy si zatím užívejte Winnerside Top 16. Tak jo, já tady s váma zůstávám a vítám tady novýho kolegu, když tak kdybyste mě neznali, já jsem Dan z Retro Hráče a tohle je Robert, můžete ho znát taky z Twitch channel Robert's Gaming Room. Dneska ho tady mám jako takovýho sidekicka, protože mě vynechávají hlasivky, takže aby jsme to ukeceli, já jsem ve dvou a určitě se tak budeme jako točit ve větší partě, takže určitě neuvidíte jenom ty dva naše ksichty a doufám, že to užijete i s náma. Já samozřejmě
gratuluju mému kolegovi, který má neuvěřitelné znalosti, co se týče odborných výrazů. To ode mě odborné výrazy nečekejte, za to si užiju následující fight. Protože já už jsem si svůj fight užil a musím říct, že jsem dostal tak strašně na plece. Vytřískali mě. Jo, Robert byl vlastně dneska účastníkem turnaje, tak jak se ti bojovalo, Robert? No výborně, já jsem samozřejmě Tekena osmičku, jako teď se mi hrozně líbí, jsem z toho úplně nadšený. Ten systém heatu a tohodle je úplně úžasný a bohužel se obrátil proti mně a dostal jsem klasicky na plecka, ale žádný rage jsem nechytnul, já jsem to vzal tak, jak to je, za mě dobrý, ale do 16 jsem se nedostal. Třeba příště, Roberte. Budu držet palce. Velký kluci, oddalte kamery. Tak jo, momentálně čekáme na další hráče. Každopádně doufáme, že máte dobrý zvuk a ostrý obraz. Přesně tak, doufáme, že všechno funguje, jak má. Začínáme dneska trošku později, než jsme chtěli. My jsme tady asi tak na hodinku sekli na nějakých technických problémech, ale všechno už by mělo být vyřešený, takže doufám, že to bude všechno v pořádku a že už nás tady nebude nic otravovat a rušit a zpomalovat a že už to rozjedeme jenom lepším. No. Těmi technickými problémy myslíš ten tvůj pobyt na záchodě? Nemyslím, to byl špatný vtip. Neříkej to nahlas. Spíš jsme zjistili, že nám chybí HDMI splitter. Další bot. Dneska tady máme nájezd botu. Každopádně jinak, kdybyste chtěli vidět pavouka z turnaje, tak si myslím, že byste ho měli najít tady na tom odkazu. Je to tak? Že koho zajímá pavouk, tak... Koho zajímá pavouk, tak tady pavouka klidně můžeme udělat. Není problém. Nicméně já musím říct, že ta 16 borců, co teď jsou tady s náma, a my můžeme komentovat, jsou opravdu borci, protože jsou to opravdu skilled warriors. Já jsem myslel, že se tady trošku ohřeju a nedali mi to zadarmo. Vypleskali mě jak antivirus počítače. Teda jak virus počítače, ne antivirus. Okay, už tady máme další dva borce, takže už půjdeme. Koho to máme na gameplay? Kluci, zeptám se na vaše nickname, kdo hraje? Ohara Scoops. OK, díky, už to tady hledám. OK. Scoops bude vlevo? Jo. Ano. Dobrá, děkuju, hoši. Takže Scoops a Ohara právě teď před námi, fajtík. Tak, kluci ještě kontrolují vibrace. Asi zdejší v místnosti, jestli je tady v pohodě všechno. Vibrace židla? Přesně tak, vibrace židla. Ale to nebyla vlastnost židla. Tak jo. Bude to hustý? Myslíš, že si dají pořádně na zátylky? Tohle to nebude lehký boj, jako. To 16 to už sakra něco znamená, hoši. Ale zase je pravda, že to dakování se tady hodněkrát potrestá. Já jsem nedakoval a tak to dopadlo, jak to dopadlo. Kolik máme lidí? Ví to někdo? Je to tady narvaný? Musíme zapnout nějaký ty Twitchové statistiky, vidíš to? Každopádně já si myslím, že už můžeme pustit gameplay na full screen. A už je to tady, hele. Už je to tady, kluci už ladějí ovládání a půjdeme na to. Scoops už binduje. Vidím dobře. Oh yeah. Takže tady bude rozdávačka krasavic. I understand. Je pravda, že Reina je tak trošku hejhačiho zloba, co? No jo. Musím říct, že v druhém kole, když jsem zkoušel jako vytáhnout svoji čest ven z toho dna kanálu, tak se mi podařilo alespoň jedna malá výhra, ale to jsem samozřejmě mašoval ty tlačítka na tom ovladači, jak když pleskáte špagety doma k večeři. Spíš koukám, že nám z nějakého důvodu odpadl zvuk streamu, všim si z toho, že nám nehraje vůbec zvuk ze hry. Jak je to možný? Nevím, co se stalo, ale přijdu na to. Nicméně kolo začíná. Kolo začíná, je to tak. Enjoy. Tak jo, jinak Reina je vlastně taková náhrada za Heihachiho, no. Prostě fanoušci Heihachiho se musí v Tekkenu 8 spokojit s Reinou, aspoň zatím. Ale jak vidíš ty krásu, tak dává kontinuální bídu. A Ohara se do toho pouští.
OK, OK. A Suka si bere to, co na začátku vzal Scoops. Vidím dobře, že to byl krásný hit smash. Mm-hmm. A přichází kombíčko od Rainy. A pojď mi hopa. Kluci se to předávají jak na váze. A je to tam, Ohara padá k zemi a první kolo jde Scoopsovi. Pokračujem. Musím říct, že tady to kolo má takový jistý kouzlo, co? Kdo dohrál Tekena, tak si pamatuje. Určitě. Bylo to nekonečný. Musím říct, že než jsme jako vypleskali toho Kazuju, tak jako to jsem se zapotil. Já už asi vím, co se nám stalo. Pravděpodobně to vypadá, že ovladač nějaký zase spolknul zvuk ze hry. Jo. Já si myslím, že jo, protože kluci si připojil ovladač a přestal to hrát, takže to dělají ty PS5-kový ovladače, no, takže bohužel se musíme se smířit s tím, že zvuk ze hry nám dneska úplně nepůjde. To nevadí. Majitel PS5-kového ovladače dostane po streamu přes lebeň. Tak pokračujem. A Scoops to dotáhl. And here we are. A je to tam. Oh, Scoops yeah. Se zakončuje 2-0. OK, pokračujem krásným začátkem. To je nádherná očukávaná. Ale jak je vidět z těch moves, tak kluci mají natrénovat. Aha, určitě. A Asuka začíná dominovat v tomhle kole. Scoop si to nenechává líbit. Tak uvidíme, jestli to Rejna ještě dotáhne. Uvidíme vracečku ze strany Rejny. A už to nevypadá, už to je velký tlak tohle. Šikana v koutě. Ale i když byl Ohara v koutě, tak tohle kolo si vzal. Já nám vlastně potom soundtrack z Tekkenu můžu aspoň pustit na pozadí, aby jsme tady nebyli úplně takhle potichu. A my tady potichu nejsme, my máme krásné medové hlásky. Tak to samozřejmě. OK. Tady jako na tom fightu je vidět, že se kluci mají rádi. Ale ta láska je tady cítit. Asuka první dvě kola nevyšly a teďka jasně dominuje už po druhý. Další kolo pro Ouharu. Máme tady poslední kolo prvního fightu. Ale člověk by až řekl, že to je takový letecký den, co? Mm-hmm. Protivník lítá v nekonečném tajfunu v pěstí. A Ohara útočí. Nezadařilo se, Rejna to vrací. A máme Ouharu uzdi, což nebejvalo nikdy dobrý. Tohle bude vykrytý. Oh, nebylo to vykrytý! Oh. Oh. Tak tady jsem čekal blok, opravdě. And now we talking. Ale pozor, ještě to neznamenalo to úplně dno koše. Až teď je tady. A máme tady první vyhraný fight pro Ouharu. Takže Ouhara nad Scoopsem vede 1-0, i když to až z začátku vůbec nevypadalo. Musím říct, já jako se zatajeným dechem sleduju, jak to hoši dávají, protože pro mě to byl letecký den opravdu jak lodička na moři. Pro nás obyčejné hráče je tohleto úplně ultimátní skill samozřejmě. A tady teda Asuka přebírá velení docela dost jasně zatím. Jde si pro perfekta, je tam. Oh, pozor! Je to tam. Ouhara se nám rozjel. Odpoví Scoops. Pokračujeme. Pracuje se na odpovědi. Myslím, že to bude krátká SMS. No, Rejna začala teďka hezky, ale Ouhara už to zase stahuje, ten náskok. Tady je krásná výměna teďka proběhla z obou stran. Ale přijde mi to jako takový zajímavý, vyrovnaný fight. Že prostě ty skills jsou prostě na obou stranách jasný. Máme tady kolo pro Scoopse. Dole všichni, co jsou v Riddle Sport Baru, tak sledujou stream pravděpodobně. Slyšíme tady velice nadšený reakce po konci každého kola. Tímto samozřejmě všechny diváky zdravíme a přejeme krásnou poudívanou. Pokračuje výměna, oba dva hoši jsou teď opatrný, aby nedošlo k takový té ztrátě kontroly před tím druhým. Krásný kombo od Rainy, i když bylo blokovaný teda. A Rejna se teďka zasáhla párkrát velice dobře a pokračuje. Pro Asuku to začíná vypadat hůř, ale neříkejme hop, dokud nepřeskočíme. A tady už to padlo. Takže další kolo pro Scoopse. A jenom takové malé technologické okénko, mně přijde, že tamhle ta hra je velice dobře optimalizovaná, jak pro konzole, tak i eventuálně, řekněme, pro slabší počítače, protože
třeba na Steam Decku na ROG Ally ta hra běží naprosto super. Mm-hmm. Takže si ji můžete eventuálně užít i při vaření těstovin. Nebo při nějaké bídě na toaletě. Já musím říct, že jako jsem byl překvapený, jak to na tom ROG Ally nádherně jelo. Já jsem teda testoval jenom demo, plnou hru mám na PlayStation, ale už když vyšlo demíčko, tak fakt jsem koukal, jakoby, že to na tom ROG Ally jelo plynule, krásně v 60-50 FPSkách. No, ale tady teď momentálně jsme svědky velké bídy. Slušné. Všimáte si, jak ty healthbary jsou prostě vyrovnaný. Uhadáme teďka velkou šanci dotáhnout na 2-2. Pojď mi! A nedotáhnul, je to tam, tohleto kolo a ten zápas jde Skupsovi. Takže vyrovnává na 1-1 a čeká nás poslední souboj mezi tady těma dvouma borcema. A já si myslím, že kluci si to užívají. No rozhodně. Že prostě tam je to tam vyrovnaný. To není jako když já jsem nastoupil do hry a dostal jsem prostě jenom jednoduše bídu a pánvičku. Skup se drží solidně. Budeme mít vracečku. Ohara, pozor. Pokus o hit, ale lehce zlyhal. Hit byl aktivovaný, no, je fuč. A je to tam, první kolo pro Oharu. Tak a já si myslím, že budu schopný nám tam konečně naladit hudbu do pozadí, aspoň potichonku. Tady nejsme úplně jako... Ale eventuálně pro ty z vás, kteří eventuálně nejste tady přímo v baru, musím říct, že ta atmosféra by se dala krát. Je to super, dneska fakt to je nabitý tady lidma, já si myslím, že jsme měli snad všech 80 hráčů registrovaných a přes 50 jich doopravdy dorazilo. Takže úplně super číslo. Oh, hele, padnul, perfekt, hezky. Very good. Bude odezva od Skupse. Uvidíme, jestli Skup ještě něco vytáhne. Ale jestli jo, to bude asi až z paty. A však tahá, ale už to tahá. Už to je 2-0 pro Oharu a Skup musí doopravdy zabrat teďka. Ale tady ta štěstěna se hrozně rychle obrací. Jestli do toho má někdy šlápnout, tak teďka je ten pravý čas určitě. Ale jemu se to povedlo zatím. Já si myslím, že... Tlačí a je to tam, kolo pro Skupse. Lehce napověděl tvůj medový hlas, který to vysloveně protlačil tou trubkou. Tak, Skup se nesmí přestat snažit, přece jenom Ouhara pořád vede o jedno kolo. Musím říct, co se týče jako intenzity toho zápasu, ač ty zápasy jsou velice intenzivní, tak nálada si myslím, že je tady přátelská. No tak rozhodně. Což je super, což já osobně hodně cením. A je to tam? Gratulujeme Ouharovi k vítězství. Gratulujeme. Já vím. No, hezky, a já jsem se z toho zapotil. To je krása. Já už normálně s tímhle si můžu udělat brigádku, diskotéková koule. Zase rudneš, čověče. Lehce, ale za to může to světlo, všichni to ví. Každopádně já si myslím, že krásná hra, uvidíme. Nevím, co nás čeká za fajtečka. No uvidíme, teoreticky. Hoši sem přijdou a my podle pavouka vyhlásíme, jak se sluší a patří. Chtěli bychom připomenout, že v zápasu jde o nemalé peníze, o odměnu pro vítěze. Přesně tak, je tady prize money dneska. Prize money, jestli se nepletu, je bůra na ruku a bůra na cestu do zahraničí. Myslím si, že něco takového tam je, nevím přesně, to je spíš... Myslím, že tam padnul nějaký návdavek, aby eventuálně vítěz nesplakal nad výdělkem a odnes si pořádný balík peněz. Vlastně balík peněz za to, že děláte to, co máte rádi a děláte to dobře. And that's it. V tom případě bych tady měl ještě doplácet nějaký peníze. Než odejdu. Až budem končit, otevřu peněženku. Jo, já jsem to tušil, že to přijde. Nic, není problém, tak já když tak oslovím Zonky a zaplatíme to nějak. Každopádně, než se kluci pustí do fajtění, tak jsem chtěl říct ještě jednu věc. Takhle se to ukážu na těch dvou screenech. Máme tady dneska totiž mediálního partnera novýho, kterým jsou Podgers tady dole, takhle spode mnou.
A abych nezapomněl, o co se jedná, tak Podgers je první komunitní projekt svého druhu v České republice, cílící na generaci Z a pokrývající nejen gaming, ale také popkulturu, technologie, e-sport a internetovou kulturu obecně. Jde o social-centrickou platformu, nabízející obsah především tam, kde se mládež pohybuje a stylem, který je pro ní nejlákavější. Nabízí vše od klasického mediálního obsahu, včetně recenzí, zpravodajství a previewů až po turnaje, soutěže a komunitní obsah. Tak jenom, abych uvedl nového partnera. A jinak samozřejmě partneři jsou klasika Senega, je tady Real Esport Bar, ve kterým se dneska ta akce pořádá. A pak je tady Retrohráč, což jsme my. My jsme klasický retroherní streamy, takže pokud máte rádi někdo Nesko, tak teď jsme rozdali nový tón. To jsou tři vysílání, které máme za sebou. Streamujeme taky Segu a spoustu dalších věcí, takže budeme rádi, když se k nám někdy dorazíte podívat na twitch.tv/retro-hráč anebo youtube.com/retrohráč. Tak a teďka už zpátky k další bitce, protože kluci už jsou na místech a budeme pokračovat ve fajtění. To si myslím, že byla slušná dávka informací. Jo. Můžeš vydechnout. Oh yeah. Kdo přijde další? Může někdo hodit cenzuru na to triko Cobra Kai? Ne. Tady to je nejlepší série filmu. Hned po Cobra Kai. OK. Tak jo, kluci už, už vybírají postavu, takže už si je zase vyzumujeme. Tak jdeme na to names jdem first. Jdeme se na to podívat. Tak, zeptám se stream, už vám jede hladce, jede to všechno v pohodě? Já mám informaci, že by mělo být všechno OK, ale je otázka. Tak, kluci už bootujou ovládání. Probíhá bindovačka. A kdo s kým je? Expim a Sheva. Expim versus Sheva. Zvuk nám pořád nejde. Takže zase naladíme hudbu z plochy aspoň. Budeme pokračovat v hudbování. To je on? A dneska uvidíme v akci Kinga. King versus Lee. Pokud chytne, tak už nepustí. Bohužel zvuk ze hry nám nejede, proto polikají kontrolery z PS5-ky. Máme v sobě ten zabudovaný reprák, takže si to berou. Ale... Hele, King už to rozjíždí. Doufám, kolotoč. Doufám, že Ofico soundtrack Tekena... Za chvilku Tekena... začíná Matějská, takže tím bych rád upozornil. King to doslova roztočil. Ale vracečka ze strany Lího běží a zase. Oh, hezky. Kinga se člověk nesmí pustit k tělu, no. Jakmile drapne, tak už nemusí pustit. Ale musím říct, že obě dvě tyhle osoby jsou jako dost výrazné. King je takovej dobrák, sundal nikdy tu masku vůbec? Nesundal. A Expim to otočil ve svůj prospěch, první kolo pro něj. Ale ze začátku to vypadalo dost kingovský. Lee to nechce dát zadarmo. Já tady v pozadí slyším mašování těch buttonů a já si myslím, že ty kontrolery si tady vysloveně užívají. To rozhodně. Extreme se nechce nechat chytit. Krásný low block. Ale je vidět, že hoši se nedržejí od sebe. Tam prostě běží jako cheek to cheek. Zapadně Sheva padá k zemi a Expim si bere další kolo. Tak jo, uvidíme, jestli King teďka zabere a vypadá to, že jo, máme tady první krásný grab. Ali krásně tam aktivoval heat. Hele, vrátí to King. Pozbírá krásný, krásný low kick od Kinga a máme tady grab. Krásný throw provedený. Že bychom tam chtěli vidět nějakýho čouka pořádnýho. Takže paní Sheva teďka krásně tlačí na Leeho. Ty vole, on se to začíná opět vyrovnávat. Pojď, middle kick. Pojď mi hopa, ne. Máme tady grab, který to ukončuje. Kolo pro Shevu. To je krásný, jestli to člověk užívá ten skill těch players tady. 2-1 Expim vede, ale Sheva s Kingem teďka teprve asi chytá dech. Tak uvidíme, co bude dál.
A pokračujeme, máme ten throw. Běží tam hudbička. Je to tam, je to tam, tohle kolo se bere expin. Celý kolo i první zápas. Jinak co se týče problémů eventuálně ze hry, tak ten problém tkví v tom, že pokud se připojí PS nebo PS4-kovej kontroler k počítači, tak vám to sebere zvuk z té hry. A to si vy, kteří máte počítač, můžete vyzkoušet. Připojte tam PS5-kovej kontroler a budete překvapení. On se prostě nastaví díky tomu mikrofonu zabudovanému jako hlavní zdroj zvuku a stáhne to bohužel zvuk ze hry do toho kontroleru. No. A jelikož každý z gamers mají své kontrolery, tak to bohužel nezvládneme všechno vychytat tak, aby to neudělal. Tak jo, máme tady druhý zápas a máme tady counterpick ze strany Chevy. Máme tady Jun Kazama. Tak, Xpin pokračuje Slim, zatímco Sheva zvolil Jun Kazama, tak uvidíme, jestli mu Jun bude něčemu víc platná, než byl ten King. Já jelikož občas zahraju nějaký ten online ranked match, tak musím říct, že Jun je docela tough jako oponent. Určitě, ono hlavně spousta fanoušků čekala na její návrat. Třeba vlastně dle příběhu umřela ještě před začátkem třetího Tekena. A teď nám padá na zem znova. Tak jo, máme tady první vyhraný kolo pro Leeho. It's getting hot in here. X-Pin pokračuje v tlaku. Ale musím říct, že Lee je neuvěřitelně rychlý. A o rychlosti prstů XPy ho nepojde. A je to tam, tady bylo krásně provedená série útoků, že Sheva se z toho už nestihl oklepat. Ale my se teď dostáváme do stage, kdy eventuálně, když oponent hodí druhýho protivníka na zem, tak dostane ještě bonusovou damage, je to tak? Nejsem si tím jistý. Je to tak? Ta teplota té země. Ta láva, je to tak? Občas se stává, že dostane damage. OK. Vím to, párkrát jsem damage dostal, nebo ne párkrát. No a máme to tady. Je to tady. Xpim si bere tohleto kolo a vítězí nad Chevou. Krásná čistá práce. Další fight máme za sebou. A dámy a páni, já jsem skončil ještě hůř. Dostal jsem takovej mazec, že kdybych měl zbylý vlasy, tak mi odletí. Ale tak já jsem počítal s tím. Sem musíte přijít navajbovaný, v dobrý náladě a hlavně se nerozčilovat. Rozhodně. Teď nám zase už jede zvuk ze hry, protože jsme odpojili kontrolery. Když to a stream karta už tam zase vysílá zvuk. Takže to tady prostě bude trošku zlobit. Guys, welcome on stage. Tak jsme hrdí, že vidíme the best of the best. Zeptám se, kluci, kdo nám teďka hraje teda? Hraje Bedkun a Meron. Takže okay. Teď vidíme Bedkuna a Merona. Vidíme to někde v pavoukovi vůbec. Hledej. Jsem asi slepý, ale nevidím kluky. Tady, už to vidím. Takže záleží, jestli mě budeš. Já si myslím, že ta 16 těch best players jsou top a to, ten pohled na tu hru je úplně jiný. Jo, tak tady vidíš, že už prostě kluci to hrajou nějakou dobu a hrajou to na jistý úrovni, na kterou prostě trvá asi dost dlouho se dostat a myslím si, že to není jenom vliv skillu, ale i talentu svým způsobem. Prostě musíš. No, já musím by the way říct, že i když borci mají skill jako neuvěřitelné, tak za mě je to taky trošku o štěstí. Je to pade na pade. Protože můžeš mít skill, můžeš dávat eventuálně set prostě úderů a všeho. Ale jakmile jednou vypadneš z rovnováhy, jsi špatně. Tak jo. Tentokrát nám jede zvuk ze hry, takže to slyšíme. Jak Paula v tomhletom levelu udělali takovýho mohutnějšího staršího, co? Všim si jsi? No jo. Ten nám chlapec ze stárnu tak o 20 jarů. Tady samozřejmě tady to kolo
je taky extra damageový, to znamená, že pokud eventuálně protivník bude tlačený ke zdi, tak zase dostane bonusový výhod. Okay. Všimněte si ještě, že u tohohle kola to je takový speciální interaktivní. Každý větší úder je ohodnocený parou ze zadu po okolí tý stage. Každopádně Meron to teďka teda rozjel ve velký. Tohle kolo bude hodně jeho, ale pokračuje, máme to 1-1. A uvěřili to na vás. Podíval jsem to. OK, vyladíme. Tak, snad se to lepší teď. Jedeme on the fly. Díky za upozornění. Děkujeme, děkujeme. Tak, já jsem ještě trošku přidal mikrofony, tak snad mám to teď neurve uši. A tohle kolo vypadá zatím líp pro Merona. Oh. Je to tam, bere si ho. Bad-kun padá k zemi. Ale Bad-kun určitě odpoví. Já si taky myslím, že to nebylo určitě poslední slovo jeho. Tam to nebude jednostranná diskuze. Paul Phoenix, to jsou prostě tvrdý, rychlý údery. Oh. Máme aktivovaný hit. Ale jak on jede čistě jenom těma fistama, to je úplně masakr. Já se ještě kolínko na zvednutí soupeře. Oh. Je to tam, Bad-kun zadává perfekt. Co jsi říkal o té odpovědi? Máme to 2-2. To je krásně vyrovnaný fight, hoši, pojďte na to. Krásný pery. A hele, a už je to tady, už se lítá. Bad-kun trestá. Žongluje tam se soupeřem. Tohle neprošlo, ale... Teď je tady vidět jistý jako ostych toho protivníka, protože borci vědí, že už se schyluje. No, už se schyluje k tomu, kdo urve první zápas, no. Oba dva borci jsou hodně tvrdý. A vypadá to, že to Bad-kun urve. A už to je urval. Je to tam, první zápas pro Bad-kuna. Tak uvidíme, jestli bude nějaký counterpick, nebo budou kluci pokračovat v tom, co si zvolili. Ale musím říct, že jakoby ten feeling té rychlosti toho Tekena a tím, jak udělali takovej, řekl bych, jiný styl boje, je to hrozně voňavá hra. Volíme novou stáž, podíváme se na loď tentokrát. Uvidíme, jestli se tam bude Límu dařit o něco líp. Oslavy na Seině. Já když jsem poprvé viděl tady tu jako stage, tak jsem si říkal, ty krásu, to je v Praze, my jedeme po náplavce. Pak jsem si samozřejmě všiml jako tý... Co to tam je, víš? Pokračujeme, uvidíme, jestli to teďka Meronovi vyjde líp, než předtím proti Bad-kunovi. A Paul se pouští do tvrdý ofenzívy. Strongest in the universe. A Paul Phoenix posílá velice, velice tvrdý přímý údery. Bad-kun měl krásný náběh na perfekt, ale líto nevzdává. A je to tam, další kolo pro Bad-kuna. Uvidíme ještě nějaký epický rage. Krásná pěstovka. Lee je natlačený na roh. Jsme u zdi. Krásný pery. Tady už začíná vložně dominovat Bad-kun. Je vidět, že ofenzíva je tady jeho silná stránka. Pouští se hodně do útoku a vychází mu to zatím. Ale musím říct, že na pozadí, co se týče meshingu toho ovladače, který Bad-kun má, je vidět, že ten ovladač si užil hodně zábavy. Tady byl krásným low-kickem naším tyto combo. Máme aktivovaný hit. Hezky pěkně. A Paul Phoenix se pouští do útoku zase. Krásně využil tu chvilku. And here we are. A je to tam. Bad-kun vyhrává teda zápas 3-0. A mám plus 12. A vyhrává tím celý soupeření kluků. Hezký, Huši, gratuluju. Very nice. No, uvidíme, koho nám sem kluci pošlou dál. Kdo přijde další? Bad-kun každopádně vypadal v dobré formě, ani se nezapotil. Rozhodně, jako ten druhý zápas už on vyloženě dominoval. Já když na to koukám, tak já bych eventuálně mohl přepudrovat čelo, protože já už jsem z kluků docela jako hitovaný slušně. A samozřejmě využiji ještě té chvilinky a pozdravím svoji mojču tady v Eteru. Takže tímto tě zdravím.
Tak počkej, tak ji aspoň zamávej, když už zdravíš Federu. Drahou polovičku zdravím. To je Robert. OK, tak uvidíme, koho nás tam teďka kluci pošlou, co budeme teďka sledovat za zápas. Máme tady aktualizaci. Řekni mi ještě jedno takové překvapení. Bude někde záznam tady toho streamu? Určitě bude na YouTube Czech Arcade, to najdete. Výborně. Takže pro ty z vás eventuálně, kteří nestihnete kompletní naše krafání a soupeření našich vynikajících hráčů, se můžete podívat na záznam. Bez stresu. Tak čekáme, kdo nám sem přijde. A máme tady hlášku, že je chvilku pauzička, takže krátká, organizační a za chvíli jsme zpět. Cigaretová pauzička. Cigaretová pauzička. We'll be right back.
Haló, slyšíme se, dobrý večer. Vítá vás Bad Kun u mikrofonu, rád vás tady všechny vidím. Zapneme si tady webkameru. Zdravím vás všechny. Tak, zdravím všechny a diváky a divačky a u všech obrazovek. A dnes se teda podíváme teďka na mač Ševa, pokud se nemýlím, a proti... what's your name, please? In-game. Reaper, alright. We got Reaper. I'll just type in Reaper, alright. Okay, and he's on player one. Okay. Reaper. Okay, Reaper, and we'll see what do we have here. Tak. Okay. Takže, páni určitě už jsou nachystaní. Uvidíme pravděpodobně Kinga proti Larsovi, možná jsem slyšel. Uvidíme, jak to tady chlapci tady utukají. No, nicméně slyšel jsem, že Ševa hraje krásnýho Kinga. Neviděl jsem ho sice hrát, ale jediný, co jsem teda já osobně viděl, hrál Jun Kazamu, která přišla, údajně ještě žije v Tekkenu 8, ale dnes se teda rozhodl ne pro Jun, ale pro Kinga. Tak doufám, že to bude velmi zážitný fight, velmi se na to těším, 100%. Ale máme nakonec Jack 8 proti Kingovi, to je velké překvapení. No. Na to jsem hodně zvědavej, protože jak se rodí dneska nemohl dorazit, ale nakonec tady zástupy jako Jacku nakonec byly, kluci už můžou hrát. A nic neuvidíme, protože to ten stage je naprosto dokonalá. No, to bude velmi zajímavý, no. Tak. Myslím si, že pro Reapera tohle bude velký knowledge check. No, to bude velmi dobrý knowledge check, ale myslím si, to, co jsem všechno od něho slyšel, tak hrál Tekkena 7, no. Tohle to půjde na zeď určitě. Půjde na zeď určitě, je nějaký volkombo. Krásné mozecký kombo, za skoro 50. Pěkně daknutej. Tak. Tak to je výměna hnedka od začátku. Nikdo nemá life lead, teď už trošičku utečený přehoz. Dobrý dák. Tak budeme nějaký follow-up. Ramínko. Tak, furt. Moc hezký dák. Krásný, první kolo jde pro Reapera. No tak tohle nakonec moc knowledge check není. Reaper dáluje opravdu perfektně ty stringy. Reaper ví, ano. Dal jsem si s ním trošku menší pokec a říkal mi, že hraje už nějakou tu dobu sedmičku. Super, moc hezky utečený přehoz, to bylo rychlý, super counter hit. Dobrý, forward neutral 2. Hopkick. Hezký hopkick. Tak půjdeme nějaký wall combo. Ne, nějaký standardní, to pěkný, unbreakable. A žádný wall split. Tombstone breaknutej. Downford 2. Tak uvidíme, co udělá. Tohle asi podle mě nezabije, protože čím víc máš hápek, je to tak, tím víň damage dáš rejčátek. Je to tak, myslím si, že to bude scalenutý, zůstaneme na pixelu, nebo ne? No, ne, zabilo! Ty varo, no tak... Scaling v Tekken 8 je trošku jiný než Tekken 7, no, bych řekl. No, taky bych řekl. A bota, pěkný. Mimochodem, set point pro Reapera, dobrý punish. Uvidíme, 4-4 neutral 2, pěkný counter hit. To bolí. Jaguar step, down for 2. Půjdeme ke zdi. A stěna nás potrolila. Tak 4-4 neutral 2. A Ševa se drží při životě, nechce to pustit tu první hru. Nechce to vzdát, to je dobré. Samozřejmě neutečený přehoz. Krása. Uvidíme garantovaný nějaký hit. A sednutí, to asi byl možná miss input. To byl určitě miss input. Jo. A špatný punish. A tak. Nádherný bych punish. Půjdeme ke zdi? Půjdeme určitě ke zdi. Wall combo? Zůstaneme boom. Jednoduše. Pěkné wall combo. Richard? Udělá něco? Mačko! A oba hráči mají ještě heat. To znamená, ještě to můžou otočit. Je to tak? Tak. Životy, co plus Ševa má trošku víc.
Tak, tady je ten heat, tady je heat zpátky. A heat smash od Ševy. Ševa se toho nebál. Ano, nebál se. Botářsky, bota, pěkná pěkně. Konverze. Oh, with punish. Nádherný. Nádherný, on point. Ke zdi, kombo. Krásné. No, jednoznačně víme. Hitsmash? Ne. A tak máme první point. Ale vyrovnaná hra? Řekl bych, že ano. Ševa určitě to nepouští zadarmo. Tak, máme tady rychlej rematch. Ševa nemění nic. Nemění, nečeká. Chce hrát dál. Tak, down 3. 4-4-2 neutrál. Hezký punish. Presura. Zase špatný punish. Nice punish. Pěkný duck. Cením kingy, kteří utíkají přehozy. Ano. Jakože divil jsem se, že to nebyl counter hit. Taky se divím, ale a, Tekken. Tak tady vidíme, že tohle byl určitě i nový move od Jacka, který Ševa nikdy neviděl. Tak spacing. Žádný punish na power crash. Nádherný with punish down 4 dvojkou. Reaper skvěle využívá toho down 4 2. 50%. Bound. Ne, žádný bound, žádný tornádo. Moc pěkný. Pěkně, a je v heatu, co teďka udělá? Reaper čeká. Bota, žádný čeká, nenechá se znervozovat. Chain throws, ne, utekl přehoz. Oba dva borci moc dobře ví, co mají mačka. A utečený přehoz zase. Reaper ví svoje přehozy. Moc a hezky. Nádherný a krásný punish. Punish. Tak jo, match point pro Reapera. Ševa se určitě ještě nezdává. Určitě ne, ale bude to mít těžký. No, bude to mít... dává semínka do země. Hop kick, to bude na zeď určitě. Že? Nějaký... Tak. Tyjo, nádherný ale... blok. Ty bloky... Oh, nádherný confirm po counter hitu. Jaguar step, nenechal se. Ale ty down forward 2 prostě Jackovi Reaper skvěle využívá. A to je... Ne! Vysnul! Tak máme tady. Reaper si urval match 2-0. Ale ta druhá hra, Reaper už nechtěl evidentně pustit. Chtěl to mít za sebou, chtěl si dojít prostě pro to pokračování. Tohle bylo ještě winners? Tohle bylo losers. Tohle bylo losers. Jo, takže koho uvidíme teďka na streamu? Rád, určitě rádi uvidíme naše lidi. Tak, to uvidíme ještě, tady nemám. Podívej se, kdo je další na streamu. Tak, na streamu. Koho tady máme? Známá tvář se nám tady objevila v našem studiu. Tohle ta hra bude Scoops proti Mrdinovi. Mrdin. A tomu nenadávám, jo, by the way, to je jeho nick, prosím vás. Ano. Takže no, Scoops v loseru je překvapení trochu. Na druhou stranu hrál velmi krásnou Reinu. Ano, nebyla to žádná gimmicky Reina, prostě to byl opravdu čistý, O'Hara ho jednoduše přehrál. No, ale říkám ti, že jako to, ta Asuki, normálně ten heat smash je fakt divnej, to ti říkám. Ten dive kick je velmi zajímavý, no. Až se normálně z toho potím, dámy a pánové, to je fakt. Zdravím DNTGs, ahoj, máme se dobře. Děkuji za optání. Tak, přišel nám další muž na holení. Tak, chlapci si tady střihnou o strany. Tak máme tady první důležitý zápas. Tak ještě. Dáme nůžky, papír, mentální hra. Ano, velmi mentální hra, už tady hrajou nějaký frame trapy s kámen nůžkama. Tak, a Scoops vyhrál na P1. No, neuvěřitelný, dámy a pánové. To ani neuvěříte, co jsme teď viděli momentálně.
extrémní psychologický advantage momentálně. To je něco, co jsem fakt opravdu. Já bych rád připomněl, že Skups byl ve finále na posledním turnaju, který jsme dělali v Brně. Fakt. Proti Píďovi. Nezapomeňme, že... On byl ale druhý, že jo? Ano. Aha, už si pamatuju, ano. Píďa to nakonec urval, ale Skups byl tenkrát velké překvapení, že jsme ho nikdo předtím neviděli. No. A nehraje Klaudia, překvapivě. No, hrál Klaudia v sedmičce. Fakt? Ano. Píďa hrál Klaudia? Ne, Píďa. Píďa? Skups? Ne, on hrál Josie. Pleteš si to, prosím. Já to mám přečtené. Prostě charaktery, který nikoho nezajímají, tak se člověk těžko pamatuje. No jasný. Ale teď hraje Reinu a hraje moc krásnou Reinu. Tak uvidíme. Jestli to bude knowledge check, to nevíme. A máme prostě krásný český Tekken. Reina proti Kulně. A? Tak máme s výměné strany. Pardon. Tak na den přehoz, nějaký gimmicky. Tak, první hra šla Mrdinovi. Tak, Mrdin Hellsweep, charge, knowledge check, launch a nepick up null, launch, counter hit 1-1-1, no. Gimmicky. Medvědi jsou vždycky velký knowledge check. Plus dva. Pozor, nějaký plus. Velká presura. Utečený přehoz. Power crash zařídil druhé kolo pro Mrdina. No, zatím mám pocit, že Skups úplně neví, jak si s Medvědem poradit. No, je to těžký matchup. Málo kdo hraje. Tohle nemůžete utesnout, to přehoz. Dámy a pánové. To je dobrý věc, já to jsem vůbec natušil. No ano. A daknul. 100% daknul. Tak nějaký medvědí A, máme 7 zlatých písmenek, perfekt od Skubze. No tak jakože ta wow. Evaze, pardon. Wow. Určitě, ano, Vary správně říká, že toto je nedá se utéct tomu přehozu z Heaven's Wrath. Ano, správně. A guaranteed, ano. Hit, engage, elektrika, medvědí elektriky! Uvidíme, hit smash, no to bylo kombo, to bylo kombo, prosím vás, klipněte to někde, to bylo... A pak, že je Heihachi mrtvej, Heihachi je pořád v našich srdcích. Tohle je Heihachi style Kumaken, to je extrém. 3 elektriky, když hraješ medvěda, to chce koule. 3 elektriky, ani já nedám 3 elektriky. 3 elektriky s medvědem nejsou úplně jednoduchý. To je palba. No každopádně Mrdin bere první hru. A Skups musí najít něco, co bude fungovat a zatím to úplně nevychází. No a hit smash. Mrdin se toho vůbec nebojí, vůbec nerespektuje. Využívá blast framey. Nádherný punish. A pěkný, to je garantý. Uvidíme, jestli něco z toho ještě vykouzlí. A nepotrojela FF3 zařizuje první point pro Skupse. Ano, děkuji Vary za klip, velmi cením. A counter hit string do zadku. No zadek byl garantovaný. No ano, to je garantovaný, ano. To celý je garantovaný. Představte si to. 2-2-2 string, throw, neutečený, přehoz. 1 plus 2, jestli se nemýlím. Ano, 1 plus 2. Je to 1 plus 2. A whiff punish, nádherný. DF 2-1, zařídilo. Jeden point pro Mrdina. Děkuji za klip. Tak máme tady poking. Hellsweep bloknutý, ale žádný launch. Ale Guaranteed Valorizing 1 do trojky, ano. Hellsweep, Heat Smash. A jde po nohách a match point, ne, pardon, ne. Set point pro Skupse. Potenciální. Jdeme na druhou stranu, nejdeme. Elektriky. Pozor, to je ale medvědí specialita. Medvědí Hurtbox
prostě neexistuje. Neexistuje, bylo to tak vždycky, vždycky to tak bude, musí se s tím počítat, bohužel. A Mrdin nám chargeoval, ale Scoops to protlačil svýma 1-1-2. Kluci okamžitě rematchujou, nečekají na nic, nechcou si nic rozmýšlet. Hned? Jdeme do poslední hry? Ano. Tak, hell sweep od Mrdina. Je to losers, kdo prohraje, dneska končí. Dofe 2, žádný launch. Nedá se utéct, musí se skrčit. Ano, medvědí hotbox, plus framey, zmáčkl tlačítko. Heaven's Wrath, nádherný punish. A 4-4-2. Tak. Zařídilo. Skup se začíná trochu probírat. Jedno kolečko. Myslím si, že to nechce pustit tu hru za žádnou cenu samozřejmě, tak jak nikdo. Ne, taky si myslím. Ale dává do toho teďka úplně všechno, to bude samozřejmě na zajet, jak jinak. A zadek. Oh, charge! Low! 7 zlatých písmenek! 7 zlatých písmenek! A pozor, nějaký Kuma flip. Break! Armor break, krásný. To je low. A zadek. No, dobré Volkomo. A zase druhýkrát. Nebojí druhý se to. Krát. Bude to po třetí? Match point pro Mrdina. Do it again. A nebude to určitě perfekt. Žádný launch. Po 1-1-2. To byl další bloknutý hell sweep, ale prostě špatný trest. Hunting bear stance. Uf. Country, to mohlo nedá se juglovat? Určitě. Scoop se nezdává. Taky country jab a bude po nohách. Sentai stance. Je to final round? Nádherný launch, punish, pěkně skrčený. Ne, nepůjdeme do zi. Off axis, hell sweep, country launch. Dáme tornado. Nedáme tornádo, on tam má ještě tornádo. A je to tři perfekty! Tři perfekty! Počkej, to je konec, že? Ano. Ano. Mrdin vyhrál 2-1 s třema perfektama. To je první. Wow. To je první normálně toto. Tohle je neuvěřitelný, jak jsem říkal už na začátku, celá ta top 16 je nabouchaná úplně neuvěřitelně, jako myslím si, že každý, kdo dneska se dostal aspoň do top 16, pak se může cítit jako vítěz. No ano. Tohle je hodně nařachaný bracket, myslím si, že tak nařachaný turnaj jsme možná ještě neměli. No tohle je podle mě nařachanější než, dovolím si možná i říct i sedmička, jak Tekken 7, 100%. Jo, určitě, protože přiznejme si to, kdo byl na prvním oficiálním Tekken 7 turnaji, všichni jsme hráli jako olympiáci. I ty. S tebou mluvím. Všichni jsme hráli jako olympiáci. Na to, že ta hra je venku měsíc. Snad ne ani měsíc. Není, však podle mě 3 týdny, to jsou tvá. To je neuvěřitelný prostě, jakou kvalitu tady máme. No ano. A koho tady vidíme? Máme tady Expima proti Oharovi. Proti Oharovi. No teda, máme finals match? To znamená, že hrajeme FT3, jestli se nepletu. FT3 ano, chlapci hrajou FT3, first to three. To znamená trochu delší set. Ano. Člověk má daleko větší šanci zareagovat na to, co se děje ve hře. Výherce si samozřejmě pojišťuje místo v Grand Final, to znamená minimálně druhé místo nejhůř dneska. Zatímco ten, kdo padne do loseru, no to bude mít ještě těžký. Tak, ano, bude muset ještě hrát. No ano, ano, je to tak. Tak, půjdeme na gameplay. A jdeme na to. To je to samozřejmě, jak jsme čekali, Lee proti Asuce, žádný změny se nechystají. Žádný změny.
Tak, chlapci se pustí do Secluded Training Ground. Winners final, X-Pin proti Oharovi. First to three. Čekám excelentní Tekken. Ne, teďka je to marvelozní. Mozovský pick-up. Ano, marvelozní, správně tak. Půjdeme do zdi? Ne, nepůjdeme. Ne, odpoví Ohara. To byl drop určitě. A na jim 3 plus 4, hit použit. Back 3-3 je prosím vás velmi buffnutý move u Leeho. Kdo ho chce hrát, tak to prosím vás abuzujte. Sidewalk nevyšel. Bude slide? Back 3 od Asuki. Půjdeme ke zdi. Má ještě tornado, ano. Unga bunga. Uvidíme. Nádherné kombo. Running dvojka. Dive kick od Asuki. Ken nedaknutej. Spacing od obou hráčů. Jeden mix-up a je konec, Ohara má... Richard načaržuje. A pustil přesný moment, aby od Xpima vzal jeden první meč. Tomu říkám cheese. Sir, dejte ten si raz okna, bohužel nemůžeme možno. Bohužel. Bohužel, ano. F2. Nějaký optimalizovaný kombo z back turnu. Hopkick, punish nut. Forward 2. Presura na zdi. Nádherný, máme wall splat, uvidíme tornado. Wall combo, pum pum pum, pum smrt. Zabije to! Je to smrt. Tak to jsem fakt opravdu nečekal tohle, ale vážně. Tohle mě překvapilo, abych... Bezí to je ze zdi Asuka, myslím, kolem 50% za damage, takže si myslím, že tohle z toho... Tohle jakože to bylo zabije. Něco... Sebe ze slov, prosím. Sabaky. Tak jdem samozřejmě zase na zeď. Nejdem na zeď, dropnutý. Nepůjdeme na zeď, dropnutý kombo. FF4, hopkick punish nut. Mozecký punish. FF2, hit. Hit smash. Presura. Hit. A Danford jedna zeříze Oharovi. První kolo. Ano. No, na to, že to bylo 3-0, tak jednostranný to určitě nebylo. No, jako Xpim se držel. 100%. Bude změna. Bude změna? Ne. Tlačítka ne. Nemáme na bindony. To stálo Xpimovi jedno kolo. No, tak to, tak už asi víme, kde byl ten problém. Ale dobrý, aspoň nám nemačkal start. A... Ano. No, jistě, ano, správně. No, uvidíme, jak to tady chlapci zahrajou. Rebel hangár. Máme tady Unga Bunga. Xpim si vybral hangár s balkónem a s wall blastem, prosím vás, wall blast. Nové možnosti si že running 3. Ano. O, druhý hit. A žádný launch. Vyfnu to. Tady prosím vás, Tekken. Všichni vidíte, jak Tekken dokáže být správně Tekkenem s jedním K. A unblockable tech. Nádherný punish na down 3. Mm-hmm. Ohary. První kolečko pro Haru. Skin counter hit. Okay, pěkný garanty. Uf. Máme hit. Low, running 2, for 2 nekoneknuto, Tekken. Tekken. DF 1. Presura. Prosím. Já vůbec nevím. Kameraman, co dneska ten tekkenský kameraman jedl, pil, užíval? Xpim podle mě moc dobře ví, proč se to děje a proto piknou tuhle stáž. A taky proto ví, proč pikuje Leeho, protože Leeho wallsplaty jsou notoricky známí, že nevallsplatujou. Mozecký counter hit. A tornado, guaranteed, ano. Running dvojka, mm-hmm. Dva guaranteed. A for jednička, check. A trojka. Back 3. Podva hraju teďka trošku opatrněji. O, pěkný. Tak, Xpim bere první hru. Xpim bere jeho první kuličku, ano. Tak, down for 1. Spacing a žádný whiff punish.
Borva hrají safe. Safe, spacujou, mají čas, kluci s ním nemažou. A with punish od Ohary. Moc hezky. Uvidíme, kolik, jak to milion damage. No, jakože tohle by bylo 100% přes 50%. Jo. 100%. A hit, nějaká presura. Presura. Running 2 Oharovi zařizuje druhé kolo. No a XPM bude muset něco změnit. Bude muset něco změnit. Bude měnit nějakou postavu, pikne něco jiného, pikne stáž. No to nevíme, dámy a pánové. Co myslíte? Pikne něco jiného? Dragunov! Oh. Sergej Dragunov! No, jsem velmi překvapen. Tak, teďka musí dát na náhodu. A hrajeme v Urban Square v noční, večerní, respektive noční. Uvidíme, jak to tady dopadne pro kluky. Mimochodem, někomu vadilo, že na streamu používám slovo stage místo stage. No to je, prosím vás, naše česká Tekken mluva, prosím vás. To je naše česká Tekken mluva. Slyšíte, že někdo jede na Turán. Tak dobře vám tak, že nevíte, co to je. No, jakože křupací nádherný step! Tak, nějaký backturn combo optimální. Máme optimální backturn combo. Od Ohary. A with punish na nový Dragunovo kombo dropnuto. Down 2, nic. Prázdnej skok. Ajajaj. Running 2. Přehoz. Jab, žádné tornádo. Uf. Sweep. Down 2. Presura. Sweep. A jabby a jab string zařizuje první kolo. Moc hezky. Nene lounge. Tak půjdeme ke zdi. Nějaký ne, full combo. Ne, optimální combo. Řekl bych, že to bylo dostačující optimální můžeš combo. Můžeš tam mít ještě asi 15 víc damage, ale lepší samozřejmě než nic. A stěna nás potrolila. Tečený. Ale a žádný panič. Down for 2, zase dropnuté combo. To bolí. Running 2 stepnutý, ale ne potrestaný. Hit, unga bunga. Načaržuje, počká si XP. To má... Tak to je extrém toto. Down for 2, running 2. Tak full crouch, nice. Mix up. Locker. Full crouch 1-4 do lokte. Druhé kolo pro Oharu. Tak co si mohl hrát? Neutečený přehoz. Pěkný. Půjdeme ke zdi? Ano, půjdeme. Pum, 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 combo. 45%. Neutečený přehoz od Ohary. Sweep. Utečený přehoz. Down for 2, running 2. No, nějaký tech. Asuka tech. Dobré delay. Utečený přehoz. Nádhera. Back 3. Hit. Ano. Kombo. No, řekl bych, že velmi... Ideální, optimální kombo na ukončení. Ale prvního svého. XPMově stačí ukončit tuhle z tu hru, aby... Country hit, throw. Krása. Tohle running dvojka. Nádherný duck. Tak půjdeme ke zdi, myslíte, že to bude stačit? Podle mě půjdem, jo. Půjdem, teď už půjdem určitě. Jistě. A ne, nevol spletlo to. A nádherný punish. Tak, uvidíme, tohle určitě konekne. To je jasný Tekken. Ale za moc mi, že to nebude, protože tam nakonec nebyl ani chip. Ono se to vyflo úplně ten... Ne, to je, jakmile to vyfneš, tak je to prostě pořád. Ti to dá strašnou demáž, jo. Půjde do Rage, jo, koukni. Víš, je v Rage. Tak, a teďka chargeuje. U nějaký unga bunga. A nádherně si počkal. A XPM si urval svoje první kolo. Je prostě letní kiri. Urval si první kolo. Tak vidíme, že XPM absolutně nedá. Hezky. Tak, dobrý float, ale nekonvertoval. Škoda. To je launch punishable. Ano. Sweep. Running 2. Sweep. Do sweepu. Přeskočený přehoz. Velmi dobrý pickup, ale... Byl daleko. Byl daleko. Myslím si, že stejně by to nezvládl chytout. Running 2. F2. No. A XPM panic button. No, to koleklo! Asuka je vyšel. Ježko, joči. A teďka jsme právě slyšeli od XPMa, že vyhlašuje všechny Asuky v maini, že jsou mešti. Prosím vás, klipne.
Asuka mains jsou mashers. Ale ztratil kolo. Protože přece Xpim vyhrává na meši. Protože Ohara mešoval. Ano, přesně tak. Down 2, Ken. Samozřejmě na zeď, to tady nemá smysl. Jo, určitě, Volkombo, to je jasnačka. Půlka životu prý. Tak, nedělal jsem skoda. Nějaký homing running move, určitě je to high, takže se to dá určitě skrčit. A whiff, a ne. Co? Tekken, ne, nádherný whiff punish. Nádherný whiff punish, jít smeše. Tak, match point pro Haru. Já si taky myslím Redmi, ano. Tak, nějaký pěkný running va, ano. Ahoj retro hráči, ahoj. Tak, dofr dva velmi čistě stepnuto. Půjdeme ke zdi, ale? Určitě, hit. Tohle bude po straně. Mm-hmm. Po straně, jo, to je Tekken. Tak, hit smash. Presura, a Ohara vyhrává svůj třetí bod a tím uzavírá Xpim proti Oharovi 3-1. Každopádně Ohara postupuje do grandiozního finále. Do grandiozního finále. Samozřejmě Xpim ještě není ze hry, má samozřejmě šance to ještě otočit, protože se do finále. Jasně. Krásné hry. Asuka top tier, ano, děkuji Oharo. Jo, až vám bude zase na Discordu brečet Ohara, že Asuka je absolutní trash charakter a nikdo ho nemáte hrát, tak to jenom nechce, abyste byli tak dobře jako ona. Bude tomu tak. Tak, teďka nás čeká Mrdin proti Reaperovi. Mrdin versus Reaper, takže to bude určitě Medvěd a Jack, dvě velmi obří postavy. Velkého vzrůstu, pardon. To je pravda, jo. Oboj dvou velký charakter jsem ještě dneska neviděl. Anglicky mluví, ano. Paper, scissor. Tak. First to three. Which round is it? Loser semis. First to three? Alright, so we have here Mr. Reaper. No, takže tady máme Reapera a Mrdina. Reaper, Mrdin. Tak uvidíme, co tady chlapci tady už si naštelují svoje ovladače. Vidíme, že tady vytahuje ovladač PS4 a druhý pán má PS5 ovladač, pokud se nepletu. No, nepletu se. Nepleteš. Dneska většina lidí hraje na PS5 ovladačích, jsem se všiml. No jasně, ale jako pár lidí jsem tady viděl, co tady hrál na PS4 ovladači, no. Jo, určitě. Jo, tak se tady podíváme na kluky. Takže tady uvidíme Loser Semis. Loser Semis. Tak, u Mrdina to bude 100% kuma, tam si myslím, že se úplně nic měnit nebude. Ne, podle mě ne, on je velmi, velmi oddaný svému Medvídkovi. A Reaper automaticky bere taky Jacka, na nic nečeká. Ano, no, Reaper 100% si zahraje Jacka. Slyšel jsem, že Reaper má i nějakého toho Loa ve svém kádru, ale toho slyšel jsem neviděl. Slyšel jsem, že má víc postav, právě mě viděl jsem, upřímně, nedokážu říct. Ale Jacka využívá. Těším se na tenhle velmi ne... Takový matchup neuvidíte jen tak. To je český Tekken, prosím pěkně. Podle mě je takový velmi mezinárodní, protože tady Reaper je z Blízkého východu. A připojil se k nám na československý turnaj. Představte si to. Dneska jsme měli účast Poláků. Dneska jsme byli velmi mezinárodní. I Rusu, pokud se nepletu. Ano, pravda. I Rusu, ano. O, pick-up. Pick-up modrého Sparku. Counter hit 1-1 string. Uvidíme nějaký optimální kombo. A kluci mačkají hnedka od začátku. Vůbec žádný. Tohle jsou charaktery, které na nic nečekají. Ano, tady je to přesně matcha pro jak se rodí ho. Doufám, že se koukáš. Jsou přesně tvé dvě posily. Přesně tak, neutečený 1+2. Bude přehost a
zůstal na zemi a dal mu zadkem. Booty slap. No. Tak. Tak jedna. Jeby. Ano, ahoj, jak se rodí? Ano, pěkně interrupnutý charge, DF2. Nějaký optimální kombo. Velmi optimální kombo. 100%. Určitě. Running 1 plus 2. Pozeský. A jeden mix up. Hit. Country hit 1-1. Tak, mrdinci vyhyluje pár životů. Určitě. Ještě. Uvidíme nějaký hit engager. S mrdinou strana, whiffnutý! Moc hezký DF2 1. Tak. Jdeme na třetí kolo, oba dva hráči a bota. Mrdin rád začíná hellsweepem, jestli se všiml. Ano, Mrdin s knowledge checkuje, určitě. Tak, jak je low, dost hezky. Pěkný punish. Low check. Oba dva hráči se rádi krčej normálně a požírají si hodně své midy. Hodně kačenkujou, ano. A hit engager od Mrdina. Utečený přehoz, Reapera. Elektrika! Tři! Elektrika! Yes! Tak prostě. To je mega hype. Už dneska po druhé nám to předvedl. No. Naprosto famózní. A armor break. Medvědovo armor break. Charge. Tak plus framey a 7 zlatých písmen. Pro Mrdina. No ty tři elektriky si to zasloužil. 100%. A vidíte, že... Mozeskej vyfpanič. Nádhera. A nějaký mix-up. Bota, whiffnutá. Byl daleko. Nádherný punish. Ale zase Reaper požral 1-1 counter hit. Tohle to bude bolet. Ono z toho dostalo do hitu. No, tak uvidíme si, jestli Jack udělá nějaký hit engager, aby dostal své životy zpět. Tak, hit smash už máme. Presura. Dané. Tak a zase požral 1-1-1 string. Mrdin bere první hru, ale ty výměny byly šílený. Je to first to three. Ano. First to three. Abychom věděli. Tak, máme tady první bodík pro Mrdina. Tak, Reaper si mění stáž. Uvidíme, co si vybere. A elegantní palác. Excelentní výběr. Uvidíme. Zajímalo by mě, jestli si to vybírá kvůli těm gimmickům, co tady ta stage má. No, nemyslím si, jako má to jeden heartbreak wall, potom jeden obyčejný wall break a pak jenom to je všechno. Víc tohle stáž nenabízí. Hell sweep! A tady teďka Yuri říkal, že velmi rád Mrdin začíná, rád prostě začíná Mrdin. Hell sweepy. Nohy do zadku. Tak, wall splat. Nádherný. Dobrá konverze, řekl bych, že stav ideál. Jako úplně, že úplně. To... Tam byl i... Pozor. Díky mixa. Oh! Down for jedna. Myslím si, že tam byly docela slušný chip, jak se dvakrát trefil o zeď. No. To určitě tak určitě to přidal jeden damage navrch. Určitě, ano. Bota. Nebojí se toho. Running. A co jako? Proč? No. Půjdeme ke zdi? Ne. Mixa? Mixuje. Low. Charge, plus remy, ne, neskrčeno, ne. Power crash, přehoz přes sebe a ne, weave, otočí to ještě Reaper. To jsou ty hitboxy tady těch postav low. Prostě. No hurtboxy velkých postav jsou strašně hloupé. Jsou, vždycky byly, vždycky budou. Ano, děkuji možno, tohle je velmi nádherný dead joke, Mrdin, přesně. Nádherně skrčený, high. Tak, půjdeme ke zdi a stěna potrolila. Power crash, nepanišnut. Neskrčený. Skoro Reaper už požíral counter hit jedna string. Si myslím, že to byl missing put. To byl missing put. Nemyslím si, že to tam Reaper chtěl namačkat. Bohužel to stálo hru. Tak, neskrčeno. Tak, nádherný vypaniš down for dvojkou od Jacka. Tak. Ahoj, jakaj to? Zdravím. Tak nějaký low gimmicky u zdi. Mm-hmm. Tak uvidíme, co udělá. Charge ty. Nějaký plus framey se tam hodí, ale Reaper rád mačká tlačítka. Jo. Tak uvidíme, co udělá s plus framey. A buď pane, že by? Ne? Pixel. Down forward 1. Určitě podle mě takový nádherný zakončující. Nechal to jednoduše.
Tak. Máme zase final. A round. Zase Hell Sweep, Counter Hit Launch. Miluje to. Prostě, to je pravý Mishima hráč. Ano. Protože pokud neuděláš Hell Sweep, nejsi Mishima hráč. Přesně tak. Jako, no oba hráči nesidestepovat. Proč by mohli sidestepovat? Protože jsou to... A full sweep, neblokovaný a Mrdin si odebírá druhé kolo pro sebe. Zatím jakože... Všechny hry jsou vyrovnaný. Velmi vyrovnané, ano. Reaper nečeká na nic, chce si nechat tuhle stage. Hmm. No. First to three. It's the first to three, guys. For tak, those tak that důle. Speak English. Nádherně skrčený. Ale... Bloknutý. Nádherný punish. Jaký mix-up, nádherný... Ne, nezabilo. Down for jedna zařizuje. Zařizuje první kolečko pro Reapera. No vyrovnané určitě to bylo jenom kvůli tomu, že ve hrách byly vždycky 2-2. No, 7 zlatých písmenek od Reapera. Že by... No. Já si nemyslím úplně, že dostat 2-0 znamená prostě jednoznačnou hru. Nějaký kombo, žádný medvědí specifický kombo. Jakoval, čekal. Presura. Nějaký mix-up. Presura. Presura. Senu za těch písmen. Punish. A counter hit 1-1. Tak nabíhá. Zase požral 1-1-1. Counter hit lounge. Ne, whiff. Uknutý. Pozor, heat. Heat. Tak heat smash. Je to tam na místě. A low od Mrdina. Nenechává Reapera si sebrat jedno kolo. Evidentně nervy pracujou. 4-4-1, nějaký mix-up. Nemáme žádný mix-up. Bota. Down 4-2. Že by medvědí special. Dobrý charge. Takže vidíme, že Reaper mačká tlačítka a neúprostně si to Mrdin vybírá. Moc hezký bloknutý low. Bo poprvé, co jsem viděl, že to někdo blokl dneska. No. Whiff, whiff throw, Richard, uvidíme kolik to ubere, ale podle mě tak minimálně do nějakých 10 zbytků, 10%, ne, jo, možná, no a to uvidíme, Richard, zmáčkl Reaper, nezmáčkl, launch, nevadí, bere se, punishnu to, stav ideál. Správně, nepožral to. A Reaper si bere první kolo. Tak, drží se při životě, nedává to Mrdinovi zadarmo. A dali hnedka rematch. Tady nikdo nečeká, všichni rematchujou, okamžitě. Mozecké pick-up. Tak. Nevolspletuje to, co to je? To je hloupý. To se nevěděl. Tak nějaký medvědí mix-up, heat smash, vypotřebován. Do firma whiffnu to nádherný whiff punish od Mrdina. A zadek? Low. Low? Pod mě je to určitě launchable. Mám pocit, nechci kecat, je se do nás... Není to launchable, není to launchable. To je nechutný. No, Hell Sweep start, Mrdin neúprostně začíná Hell Sweepem. Ne, dokud mu to nebude... Dokud to nádherný launch punish. Neuvěřitelný. Volkery. Boom. Nádherný. Reaper. Dobrý crouching string. Třeba si Mrdin myslel, že to prostě nedokončí. Bota. Down for 2. Optimální kombo. Tak. No, škoda, nevypočítáno. Pěkně přeruší, no. A škoda. Tak. Budeme heat smash. Elektriky. Elektrika. Elektrika do heat smashe. Tak, nějaký guaranteed. Oh, že by. Oh, hell sweep. Matchpoint pro Mrdina. Boot. Tak down for 2. Dropnuté kombo. Načaržovaný. Down for 1. Tak Mrdin se vyhiloval docela dost. Žádný punish. Na launch. To je nějaký medvědí gimmick. Guard break. No, žádný punish od obou hráčů. Richard? A? Kolik nám to teďka ubere? Hodně.
No to určitě Rage Art v této hře vám odstraňuje healovací bar. Ano. Znamená, že se nemůžete potom healovat při Heat Engageru, nic nemačká. A Reaper zmáčkne tlačítko a Mrdin si postupuje dál do Losers finále. To all the English speakers out there, Reaper, thank you very much for having us. Good games and have a good one. I hope I'll see you in the other tournaments as well. Tak, Mrdin nám asi nemusí ani odcházet. Protože nás čeká Losers Final. Losers Exfimovi. Final. Losers Final, dámy a pánové. Nemám tušení vůbec, jestli Exfim zná medvědí matchup. Zná vůbec někdo medvědí matchup? Medvědí matchup zná jenom, jak se rodí tady v chatu. Prosím. Možno, děkuji. Super. Rádi jsme tě viděli a dojdi v pořádku domů. Tak, změníme se tady. Tak, chlapci si tady domlouvají strany, kdo chce hrát kde. Dáme si kamenušky. Kamenušky, papír, teď! Tak, Mrdin vyhrává a bere si P1. Vyhrá už první mix-up, pozor. První mix-up. Mrdin Expim. Prosím vás, dámy a pánové. Než kluci budou rád, ještě bychom rádi poděkovali Reload Baru tady v Praze. Děkujeme. Za to, že nám poskytuje svoje prostory na tady ty turnaje. Děkujeme taky každému, kdo dneska dorazil, ať už na stream nebo osobně. Doufáme, že i další ty akce budou mít takovouhle účast. Určitě pokud jste dneska vypadli 2-0, tak se nebojte hrát, nic to neznamená. Nevadí, hrajte, ťukejte, všichni jsme mějte tam byli, zábavu. Všichni jsme tam byli, je to hra, musíme se naučit prohrávat. Ano. Nezapomeňte se připojit na Discord, Czech Arcade, najdete tam spoustu dalších hráčů, určitě vám kdokoliv rád pomůže, pokud nebojte se budete se chtít něco naučit. A my už se přesouváme do hry. Tak uvidíme, co tady Expim proti Mrdinovi v Losers Final. Připomínáme, že to je first to three. Vítáme Kensena. Ahoj Kensene. Tak a máme začátek kola Lee versus Kuma. Tak, nepovedený sweep. Back 3-3. Lee-ho. Tak, nádherný punish down trojky. Nádherný hopky greet. Protože Expim sledoval, jak Mrdin hraje, ano. Bude si na to dávat pozor. A medvědí specifický wall combo. To je první. Expim ví, pozor. Expim laboval, byl určitě v laboratoři a něco kuchtil. 100% ne. Hell sweep. Charge! A Expim nám něco zmáčkl. To je žádný Richard! Hell sweep! A Mrdin netgesnul. Škoda, tam měl být Richard, myslím si, že by to bylo absolutně 100% jistý. To by byl kill, 100%. Moc hezký. O, okay. Pěkný kombo, že by medvěd specifický kombo. To dost... Wall splat! Ducknul. A, ano, nádherný kombo. Excelentní kombo a zakončení pro potenciální první matchpoint. Velmi potenciální, dámy a pánové. Expim nakonec evidentně ví. No Expim určitě se toho nebojí ukázat, no. Tak, 1+2. Mix up medvědi. Nemačkal. Hit smash. Low, pěkně to vyblokoval. Dobrý pane. A hačání? To byl určitě myslím put, ale... No to stačilo, ale bylo to dostačující, takže si nemyslím, přesně. Že to byl myslím put. Jo. Tak, 4. Tak nějak Hunting Bear Stance. Tak, žádný punish. Je down 3. Heat smash. Uzdi. A neutešený přehoz. A to Expima určitě zabije. Tak, poslední kolo pro oba dva hráče. Super, máme tady i fanoušky v chatu. Děkujeme, že podporujete Mrdina. Doufám, že se tady najdou i fanoušci Expima.
Hopkick. Stěna potrulila. Ajajaj. Nožičkový launcher. A volkombo, zadek. Nebyl whiff punish. Skrčil se, nádherný whiff punish do jedin gageru. Back 3-3, utečený přehoz. Jaký gimmicky, hit smash netka. Mix up. Prd. Prd, expin zmáčko, nesmáčko, hopkick. A expin si bere první rundu. Tak půjdu zpátky. Mrdin si jde vybrat stáž. Tak jaká stáž to bude? No, uvidíme, co to nám tady uvaří Mrdin za... Správně gimmicky stage. Gimmicky stage. Gimmická stáž, dámy a pánové. Skřupací podlahou. Skřupací podlaha. První podlaha je heartbreak, to znamená, že musíte dvakrát přesně dát křupnutí tak do země, aby se propadli dolů. A v druhém patře můžete jenom jednou a jdete někam do pouště. Ale musíte se k tomu prokřupat. Prokřupat, správně. Tak FF4, expima, neskrčil, 1-1, pokus o counter hit fish. Tak, nádherný punish od expima. Mm-hmm. 1+2. Hunting Bertens. A mistrap, nádherný counter hit a drop. Medvědí hudbox, to určitě byl, já určitě jsem hezký, protože tohle byl určitě medvědí hudbox. Je to dost možný. Tak, první kolo, to není, hell sweep, down, ne, up forward, hopkick, pardon, hopkick. Tak wall combo, bam, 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 medvědí combo, nádherné. Down 3. Nádherný acid drain. Bum. Tak máme jednou křupnutý. To znamená, že stačí už jenom jednou, kdo z nich si utrhne křupnutí podlahy. Kdo? Tak running, zkusí. Utečený přehoz, 1+2. Nádherný crouch. Medvědí hurtbox a křupl. To znamená, že chybí tornado. Ne! Medvědí hurtbox a hell sweep counter hit launch. No. A jdeme zase dolů. Další křupnutí a jsme teďka v poušti. Prosím vás, toto je v myšlenkách Gina. Jsme ve stáži Ginové myšlenky. Mě zajímá, jestli je tam pořád ten bug, že se tam občas jako tak vzadu prohání Gin. Podle mě jo, ale to je podle mě nějaký rare. Je to dost možný, no. No. Tak Mrdin si možná tam nám taky vzadu. Podívejte se, zase viděli jste tam Jun, ale to už asi bylo chvilku. A už tam zase. Tak. Power crash nepunish, to je hopky. Moc hezký punish. Aspoň jabovej punish, když už žádnej. 1+2. Heihachi move. Tak, nádherný acid drain. Dobrý. Handy burst dance. Hit. Back 3-3, whiffnuto. Taky dá hit. Running. Hopkick, punishnutej, hopkick hit smashem. Aj, aj. A Richard, tohle smrt. Určitě zabije, tohle bez komentáře je 100%, to je jasný, to je po hitu. A tohle bylo velmi marvelózní. Máme zase final round? Final round, kdo si utrhne, jestli si utrhne Expin druhý kolo, jestli si Mrdin utrhne své první kolo. A tohle je safe, pozor. Je to pozor, tak, pozor, je to minus jako... 9. Minus 9, dámy a pánové. Tak, chargeování. Ale vidíme, že Expim respektuje Mrdina. A nemačká radši nic. Armor break. A to má z toho respektu. Armor break, ano. Tak hopkick punishnut a Mrdin si bere svoje první kolo. Tak, budeme zůstat na té stáži? Budeme. Expim odpovídá ano. Hraje se o všechno. Low. Stunning burst dance, down 3. Under hit. Nice. Nádherný. A hell sweep. Velmi otrlý. Ale funguje to, očividně. Moc hezký hit. Tak, a uděláme tornádo. Žádný tornádo.
do zadku. Nádherné volkombo. Tak, Mrdin si utrhl své první kolečko. Tak, máme tady trade v prospěch Mrdina. Tak, heat engager. Armor break. Ano, tornado. Volkombo do zadku. Tak. Dánej zadek. První. Tohle nebreakuje podlahu. A Mrdy nekompromisně si utrhl druhé kolečko. Nekompromisně. Fakt. Není, už Mrdnice nedává. Expim. Moc hezký dák. Tak. Krásný dák. Tady nějaký mix-up. Nice. Power crush heat engager. A. Expim. A dropnutý kombo tech 3-3. A Mrdin si vzal druhou hru. No round brown. Přesně. 2-0. Pardon, 2-1. Tak, Expim dává zase okamžitě rematch, na nic nečeká. Je, kofi 4. Tak, missing put od Mrdina. Tak, pěkně. Pěkný pick-up, ale zase medvědí hurtboxy trolí Tekken. FF4, jab. Já jsem zatím neviděl snad ani jeden slide. No, já jsem neviděl žádný slide, asi dobrý postřeh, hele. Dobrý postřeh. Heat engager, back 3-3, mist trap, heat smash, pravý 2-4, tak down for 1, a counter hit! A to bude kolo, jestli no, to je určitě kolo, protože ještě, ah, drop, dropl. Uvidíme ještě, down 3, na, expim. Já to redeemnul. Správně, využil se toho. Správně. Hell sweep. Zase hell sweep. Nádherný panič. Nebojí se toho. Acid drain, velmi excelentní. Blue spark. Jajaj, dropnutý. Ale drop. Counter hit launch. Do tornáda. Půjdeme ke zdi. Dobrý setup. FF4. Jak na to Expim odpoví? Je v rage, který vyfuje. A One Standing 4. Mrdin to nechává jednoduše. Dostává první kolečko. Tak, jak jsme nám pomačkal tlačítka a schytal country stringy. Jednou křupnutá podlaha, už stačí jenom jednou. Dárherný hopkick. No, budeme dolů. Mrdin do toho musel stát. A nevypočítal Volkery. A první slidy, druhý slide. Do it again! Nádherný wall sprak! Smrak! A křupnula podlaha. A Expim si utrhl druhé kolečko. FF4. Ani paniš. Křupnutá podlaha. Konvertne to. No, dobrá konverze. Tornado. A backsway. Heat engager ve formě power crushu. Sliding. Zadek. Ty. Elektriky. Hopkick. Nádherný. Tak, velmi excelentní kombo v podání Expima. Back 3-3. Mr. Heat engager. Tak, heat smash v podání Mrdina. A FF4. Expim si bere druhé kolo. Jdeme na finální hru? Finální hru, ano. A hnedka instantní rematch. Nikdo nečeká. Kluci se s tím nemažou. A hopkick, hopkick, nádherný punish. A žádný pick-up z down 3. Back 3-3. A hell sweep. Fakt opravdu se nebojí ne, tam házet vůbec. Ty medvědí hell sweepy normálně. Country launch, ale whiffnu to. FF4. Burst, mistrap, pozor, uděláme nějaký kombo, down 3, heat smash, Expim v rage, tak spacing od dvou hráčů, FF4 whiffnu to a counter hit, tlapka, první kolečko pro Mrdina. Tak na hra, hopkick. Zajímalo by mě, jestli do toho Mrdin něco mačkal, nebo jestli se zvedal. A ne, nekřupnul si podlahu. A žádný punish. Plus framey.
z modrého sparku. Na žádný launch! Hellsweepu. Hellsweep zase! Že to normálně mrdino i prochází, ty medvědí Hellsweep. To není možný. To pravý Mishima hráč. Velmi honestní Mishima hráč medvěda. A Expim odpovídá utrhnutím kroužku. Kluci nás budou napínat až do konce, si myslím. No, já jsem velmi napjatý. Až se mi z toho chce strhat kůže. Opravdu. To je něco... Slide! Slidu! Punish! Nádherný punish od Mrdina. Charge. Expy moc respektuje Mrdina. Tak, zase. Vždycky, když Expim udělá ten svůj safe string, tak tam dá tak Mrdin si udělá Hellsweep. Přesně. Normálně, fakt. Disrespect Hellsweep. Fakt, prostě to je... Hopkick! Woo! Punish! 12 frameovej heat smash od medvěda. To není možný. To vidím prvně teda. Dámy a pánové. Down 3. Poke. Back 3-3 a zase tlapkovej poke na low. Mrdin, potenciální... Mrdin je na match pointu. Match a point. Okamžitě Hellsweep, začátek kola, Hellsweep. Nádherný launch. Jdeme tohle. Tornado, udělá tornado. Tornado, heihachi move. Nádhera. Whiffnu to. Back 3-3. FF4. FF4. Hellsweep. Normálně ten Mrdin se nedá. A Mrdin vyhrává nad Expimem 3-2! 3-2, dámy a pánové. Kdyby mi dneska někdo řekl, že medvěd bude v grandiozním finále, tak mu nevěřím. Ale Ranču to udělal v sedmičce a vyhrál tím TVT. To je... Insane. Chlapci si tady vyměňují informace, jak funguje medvěd. Aspoň Expim ví, co má doma potom vylaborkovat. Určitě, no. Každopádně. Ano, Mrdin, Dark Horse celého turnaje. Jako, that's final. Hellsweepy on point. No, 100% ty jeho otrlé Hellsweepy, normálně disrespect. Všem. No, to je úplně jedno, je to minus miliarda na bolu. No, jakože to je správně, takhle přemýšlí každý Mishima hráč. Ale... Hellsweep, normálně ti to tam. I když mu to někdo blokl, já jsem ještě neviděl Lama Panič. No, máme tady fanouška od Mrdina, který přišel k nám do streamovacího studia. Poprosíme fanouška, aby opustil. Děkuju. A máme Oharu. Píšu to, co říkám, dámy a pánové. Tak. A máme tady jaké finále? Grandiozní finále. Grandiozní finále, dámy a pánové. Grandiozní finále. Mrdin proti Oharovi. Tak, a je to samozřejmě zase FT3. V případě, že by Mrdin vyhrál první FT3, tak se restartuje finále. A tím pádem musí vyhrát dohromady 6 her. Bude to mít těžký. Ohara samozřejmě mnohem pohodlnější pozice, protože postoupil z Winners do finále. Takže ten jemu stačí vyhrát 3. Přesně tak. Kde Mrdin musí vyhrát 6. Přesně tak. Že hráči mají teďka spoustu času na to přizpůsobit gameplay. No. Hráči se ovšem, že dobře znají, matchup asi mají naštudovaný. Mm-hmm. Jo, oba dva tito hráči mají nejvyšší rank momentálně na československé scéně. Tekken God, jestli se nepletu. Tekken God a Tekken King, mám pocit. A jdeme do první hry. Tak koukneme se. Ohara s Asukou proti Mrdinovi a jeho medvědovi. A pozor. Můžeme to restartovat? Pozor. Jestli vám to nevadí, tak to klidně to. Určitě, jestli jste souhlasíte, můžete dát restart. Jo. Tohle je mimochodem bug. To je bug. Je to bug, ano, přesně tak. Je to bug, který momentálně snad Bamko řeší. Ale občas se stane, že tam prostě vyskočí tady ten screen s tím simple. No, chlapci mají úplně jiné tlačítka, které se musí nabindovat. Ohara jako první. Ale oba dva chytří zkontrolovali si ty tlačítka, nešli do hry. Ano. Tak začínáme ještě jednou. Prosím tu stejnou stáž, jo? Ať se jo, stejnou stáž. Jo.
Byl to sklad se zbraněmi. Ano, hangár. Rebelský hangár. No, budeme překládat každou stáž do češtiny, přesně tak, pánové. Toto je československá scéna a na to si zvykněte. Čekám na nějaký zatímco běží mův. Zatímco běží mův? Tak tohle si píšu do slovníku, dámy a pánové. To si píšu. 1+2 start. No. Upřímně, Mrdin se nebojí. Low, ale vyblokovaný, pěkně. Mrdin se toho nebojí a jde do toho all in. Jaký mix-up. Ještě jeden pouk. První kolečko pro Mrdina. Ne, Mrdin ví, že má dlouhou cestu. Nemůže nechávat nic náhodě. No ano. Moc hezký. Tak, counter hit string do zadku. Armor break. A jdeme dolů. Balkony break. Nevěřím. Heihachi move, spin, nějaký mix-up, ken-ken, pochytán, uděláme wall blast a tohle je garantovaný. To je garantovaný Asuka tech, prosím. Přesně. Hit smash, druhé kolečko pro Mrdina. Mrdin se nebojí mačkat, je mu to jedno. Mrdin se nebojí hodit, 1+2, hell sweep, je mu to vždycky projde. Je to Mishima to, když já udělám hell sweep, tak všichni mi to vyblokují. Já mu wave dash, dají ti blok, čau. Ale toto je úplně extrém. Cením Ohara, blokuje ty low, moc hezky pane. A hit smash, hit do hitu. Ohara byl rychlejší a utrhl si první kolečko. Sabaki. Sabaki. Tak, půjdeme ke zdi. Volblast. Nebude volblast. Máme tam plynové bomby, uděláme volblast. Volblast, nádhera. To je smrt. Určitě, hit. Ne, hit, ano. A wall combo, nějaké ideální. Jelikož medvěd je větší, tak tohle garantované combo. Kdyby to byla obyčejná postava, tak to dropne. Hmm. Tak, hit engager. Hubl jsem slide, zadek. Tak, rank 2, F2. Tak, elektrika! Jo! Tři yes! Elektriky! Ale žádný tornado. To nevadí. Ale jako... Zařídilo to kolo, zařídilo. Přesně. 1-0 pro Mrdina. Jedno jak, hlavně když to zařídí hru. Správně. Ne. Já jsem to pixelé. Tak, nevadí, dámy a pánové. Nevadí, stane se. Každopádně Ohara nemusí stresovat, je to první hra. Stres. Ohara může jenom 1-3, když to Mrdin teďka už jenom 5. Že máme tady i fanoušky Mrdina, máme tady fanoušky Ohary. No, takže Ohara si vybírá stáž into the stratosphere, do stratosféry, že budou bojovat na normálně padajícím kameni na zem. Představ si to. Tak medvěd si tady zašekl. Kamen takovéhle velikosti by vymazal všechen život z planety. Counter hit string začátek, no teda, jako upřímně, Mrdin se s tím neprudí. Ne toto. No ne to, elektrika, ken. Elektrika! Dali tornado, a dvě elektriky. Počítá se. Ohara načaržuje. Charge. Pushback. Ale počkal Mrdin, pěkný. Homing high. A náraz. Hlavou od medvěda zařídilo první kolečko. Hell sweep. Kan-kan, counter hit. Správně, Ohara to nerespektoval, nečekal. Ano, půjdeme ke zdi. Tak, hit. Do wall comba, máme stále ještě hit. Tak, Ohara buličkuje tady medvěda a utrhl si taktéž jedno kolečko. Tohle bylo strašná nasty. Šikana. Back 3. No, 100% ne. Tak, running 2, F2, do charge, prosím. To jsem neviděl od Tekkena 7. Tekken, ano, combo. Welcome to everybody English speaking watchers here. You're watching Grand Final, O'Hara. Elektrika, elektrika! Mrdin, electrics, nádherný punish, F2, with punish od Mrdina a potenciální další matchpoint. Uvidíme.
tady tahle druhá část mapy, respektive meteoritu, má křupací, no, jak se to jmenuje, Ground Blast, dámy a pánové. Tak, neutečený přehoz, Ground bude... Blast, takže launch. To bude bolet. No ano. To bude bolet a... To asi nebylo moc optimální. To asi ne. Hit, Smash Launcher. Heat Blast. Počkal Mrdin znát a sukatek. Uvidíme. Tak Mrdin je v hitu. Hnedka využil hit smash. Counter hit. Medvěd! Hurtbox! A tak... Ne! O můj bože! To není možný. To není možný. Ten damage. Jako tak to bylo. No. Tak nějaký punish, nádhera. Tak, Nikolo, Hellsweep! To není možný, že mu to všechno prochází toto. Podle mě ohra takoval. Zadek? Polí. Tak, nádherný. Tak. Vlog. Heat smash. No Mrdin vyhrál už dvě kola, no to není možný. Jako je, očividně je to možný, dámy a páne, vidíte to. Vidíte to všichni? Hej, nikdo nečeká, prostě. Nikdo. Okamžitě. Hned. Jo. Pokračovat. Kluci jedou podle správné formule, to znamená, kdo přemýšlí v Tekkenu prohrává. Neotečený přehoz. Zadek. Tak nádherný punish. Tak, líbí se mi, že ohra blokuje všechny ty ohra. Ale tady Mrdin velmi šikane ohra. Lozeskej kankán. Counter hit. Tak, hit. Ano. Budeme ke zdi. Tak, známe Asukatek. Hit smash, utečený přehoz, nádhera, uvidíme jaký matchup, tak a Ohara si utrhl první kolečko. Tak down for 1-2. Hellsweep, heat engager do Hellsweepu, nejvíc disrespectful věc, co jsem já naživu kdy viděl, protože Mrdinovi to prochází. Mrdin prostě odmítá. Se nebojí. Odmítá to O můj bože, přehoz, to bude velká damáž. Damáž určitě. Tak tohle bylo určitě optimální kombo. Tak, Richard. Tak tohle bude možná bolet, ale... To bude hodně bolet, nezabije tady to. Tady byl medvěd ve vzduchu. Takže to nedá jo? Tolik damage, ano. Se podívej na ten damage. Jinak by už byl na určitě, tak 5%. To by mělo, tak dneska... Já hit smash! Tak. Potenciální match point. A ground blast stage. Back 3. Nebojí se. Hunting bear. Ken. Perry. Tak. O, vyfnu to. Ken. Back 3. Hunting bear stage mix up. Nádherný punish. Ground blast. Nádhera. Nějaká tornádo. Pěkný. Tak. Wall damage. Tak, plus framey. A hit smash zařizuje Oharovi první kolo. Mrdinovi stačí ještě jedno kolo, aby resetoval bracket. Cože to bylo? Žádné hnědé kolo. Žádné hnědé kolo. No round brown. Ajajajajaj. Tak, hit engager v podání Mrdina, zase hellsweep. Armor break. Tak heat smash, který hituje na zemi, očividně. Lozeskej duck. Tak nádherný duck. Tak hit. Půjdeme ke zdi. Nepůjdeme, protože zase medvědí hurtbox, ale šikanuje. Přesně. A první kolečko pro Oharu. Tak, Ohara možná už... No vypadá to, že začíná líp reagovat na to, co tak, jemu soupeř power crush heat engager. Tak nějaký hunting bear mix up. Neutečený přehoz. Tak, hit smash. Tak, ještě uvidíme, co udělá tady Ohara. Stále má svůj grey bar, kde se může ještě vyhýlovat. A launch od Mrdina. Půjdeme ke zdi. Nepůjdeme ke zdi. Nádherný blok. Hit. Homing tlapka. A low zařídilo Mrdinovi jedno kolečko.
Heat Engager, Mrdin se to nebojí, utečený přehoz. Elektrika. Ne, škoda. Tak nějaký tany v podání Ohary, neutečený přehoz. Tak nějaký otočení. Tak se moc hezký country hit. Dobrý country hit, radši jede safe route. Tak wall combo, ještě má heat, nádherný punish. Moc hezký. Ne? No, takže máme Oharovi potenciální druhý match point. Je to tak? Ale teď máme nervy drásecí a máme podlahu. Bouchací podlahu. Dobrý výmysl, to se mi líbí. Tak máme tady teďka 1,50 diváků. Bože. Tak výbuch podlahy už byl. Buty. Buty slap. Buty klep. Tak Oharův heat byl rychlejší. Float. Velmi optimální. Tak zadek. Oj. Nádherný punish. Wolfsprak. Heat smash. Není. Určitě. O, sabaky! Tak půjdeme ke zdi. Nějaký country hit tag. Co to bylo? Tohle bylo. Co to bylo? To hituje grounded, no. Jako on je to takový. Všelijaký punish. Ajajaj. A Ohara. Bere druhou hru. Druhou hru a možná i celou hru. Uvidíme. Jo, nikdy nevíme. Mrdin ještě musí vyhrát 4 hry. Je to tak. Ještě Ohara jenom jedno. Ale je to 2-2. Je to 2-2, no. Jeden z našich hráčů. Dobrý. Co to bylo za pick-up? Dobrý pick-up. Velmi optimální kombo. A moc hezký sidewalk. With heatu. Lopouky. Hit Engager Power Crash. Nádherný Ken Counter Hit. Nádherné wall combo. Tak hit smash. Boom. Tak Ohara se s ním nemaže a hnedka první kolečko. Ani jeden z hráčů to určitě nechce protahovat. Určitě ne. Sabaki. Nádherný. Tak budeme úplně ke zdi. Hit smash. Wall combo. Standardka. Tak žádný punish na 1 plus 2. Hell sweep counter hit launch. Tak, bear stance. Nádherné loupery. Moc hezky. No, nádherný, určitě podle mě optimální komu. Utečený přehoz. Ken counter hit. Boom. No, to bylo krásný. Potenciální winning point pro Oharu a jaká stáš? Bouchací podlahou. A bouchací podlaha už byla. Tak, Ohara, wall combo. Au. Ideální. A country 1-1-1 string. Tornado. Žádné tornado. Tak. Dobrý charge. Ještě hit smash v podání Ohary. Utečený přehoz. Ken. Tak, neskrčený Ken. Nádherné loupery. Půjdeme ke zdi? Určitě. Ne. Tak plus framey. Je to low. Low. A Ohara vyhrává grand final. Tak Ohara už se s tím nemazal. Chtěl to ukončit. Velmi rychle. Blahopřejeme Oharovi. Taktéž Mrdinovi za druhé místo. Ohara na prvním místě, Mrdin tedy na druhém. A koho máme tedy na třetím místě? Je asi Expim na třetím místě. Jo, Expim je na třetím místě. Blahopřejeme všem hráčům. Blahopřejeme i divákům. Tak. Jaký z toho máš pocit? Já jsem úplně spocený z toho. To byl fakt heat. To byl heat. Až mi tady bouchala podlaha. Jakože ta podlaha, co je pod náma, asi fakt bouchá. Ne, našlapanej turnaj. Bylo to dlouhý dneska. Masakr. Fakt nevím, co víc k tomu dodat, protože tohle byl fakt masakr. A překvapení, jako za mě dneska velký překvapení o Mrdinovi. Mrdin je asi teďka nově od tohohle roku v Czech Arcade, Fighting Games Czech komunitě.
objevil se normálně jako Dark Horse a určitě nás všichni překvapil tím, že hraje Medvěda. Hodně a druhé místo na, prvním Turanu, takovýmhle oficiálním Turanu 100% velký úspěch. Hodně, hodně. Tak. My vám teda ještě v rychlosti všem poděkujeme za účast, ať už fyzickou, nebo tu online. Děkujeme Reloadu, protože nám poskytl prostory. Nezapomeňte se přidat na facebookovou skupinu Tekken8.cz.sk nebo na Discord Czech Arcade. Seznámíte se se spoustou nových lidí, podpoříte komunitu, když nebudete vědět, budete se chtít něco naučit, určitě je spousta lidí, kteří vám rádi pomůžou. A děkujeme. Děkujeme, dámy a pánové, děkuji, že jste byli s námi. Thank you very much for watching, guys, to all these international fans. I know it has been a great match between these two guys. Thank you for giving the heads up for all these players. And I hope you guys will tune in next time. Stay flexy. Have a nice stay one. Heaty. All right, take it easy. Peace.